Příští zastávka obchodní. Obchodní. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka Pražská. Příští zastávka Vybychova. Vybychova.
Zastávka Jezerka. Zastávka na znamení. Jezerka. Příští zastávka Jánův most. Zastávka na znamení. Jánův most. Příští zastávka 28. října. října. Příští zastávka Burešova. Příští zastávka Větrná. Větrná.
zastávka u pošty. Příští zastávka Rolky. Konečná zastávka. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.